Takže já vás vítám u nového videa. Momentálně tady nemám dost repraků, takže možná mi špatně slyšíte, ale to je ještě jakože, no prostě jdeme k věci. Takže už konečně mamka a staťku se rozhodli, že prostě koupíme konečně nový počítač. Tak si prostě ukážeme, jak ten počítač vypadá, no. Tak co si prostě budeme povídat, no, tak si ukážeme, jak ten počítač bude vypadat. Tak jdem na to. Takže jako první tady máme, tohle co to zase je. Tady máme procesor, prostě jako kraxnu, že? Tak má za tisícovku, prostě nekupte. Takže dále tady máme i chladič procesoru, což je takováhle věc, úplná úžasná, za 3000, nekupte, berem, z Aussie, všechno. Pak tady máme základní desku. Od gigabajtu, jako slušná, jako za 10, jako slušná, no. Tak pak tady máme datový kabel, což momentálně nevím. Jo, tady datový kabel od ProLineu. Pak od Kingstonu 240 GB rámku. Pak tady máme konečně to nejdůležitější Nitro grafickou kartu, která utáhne i třeba vodko na plné detaily na 60 fps, pak třeba ještě Vartard na plné detaily na všech na plných 60 fps, což je úplně úžasné. Pak tady máme další věc. Já tady z 12. A to je asi, tak bych řekl, že trošku z tohohle videa všechno, tak já doufám, že jste mě dobře slyšeli a já se těším u dalšího videa. Čaute!